Čaute lidi. Vidíte, že prostě do toho kašlu, protože jsem nemocný. Dneska vám ukážu itemy na Robloxu. Jak získat nějaký itemy. Takže jdeme na to. Tak první item je, že půjdete na hru prostě opište si tady tu hru. Something care Lab Tycoon. Prostě a na to běžte. Tak připojím se. Jsme ve hře. Tak. A jak vám ukáže ta šipička, tak musíte jít za ní. A letíte. Tak. Máte prý zaplatit tohleto. Pak tohle. A pak tohle. Vidíte. No. A když to zaplatíte, tak se teď připravte. Protože když tohleto prostě děláte, budete mít, je to pro holky teď, jo? Tak budete mít takový hezký kočičí sluchátko. No, takže takhle to máte. Tak jdeme na druhou věc. Of Wonder. Tak, protože mám strašnou rýmu. Tak připojíte se na ní. Čeknu mám nějaký kódy, jo. Takže první kód bude tady a bude Glimmer. Dáte. A dostali jste takovýho prostě zelenýho týpečka prostě. A jako, jste žába, prostě nějaký týpeček. Tak a zase asi nechám, to je rozkošný. Bude tohleto. Prostě tohleto. A dostanete za to další pokračování. Dejte aspoň 20 odběratelů. Děkuji vám. Ahoj.